Jste říkal, že do médií se vracet nechcete, hmm. ale umíte si představit nějaký kariérní posun, kam byste mohl případně dál? No tak ono, z hlediska jaksi českého politického systému, již mi žádný další kariérní posun nezbývá, to by muselo, musela vzniknout monarchie, abych jaksi byl třeba tiskovým mluvčím jeho veličenstva, ale to se evidentně neplánuje. Ale já, já, to nechám, já se nechám překvapit. On mi to nikdo nevěří, ale já jsem vždycky, když jsem měl nějaké nové zaměstnání, tak to pro mě bylo překvapení. Třeba se někdo ozval, nebo jsem něco objevil, ale nikdy jsem to neřešil. Největší sranda byla, když vlastně bylo před prezidentskými volbami v roce 2018, tak dokonce v novinách řešili, co bude ovčáček dělat. A teď si asi představovali, jak se klepu nervozitou a hrůzou, že když pan prezident nebude znovu zvolen, co se mnou bude prostě jsem si říkal, no tak něco bude. Člověk dělal v životě různé práce, od různých brigád za 40 korun až přes halonoviny, blésk a úřad vlády, takže zkušeností v tom slova smyslu, že jsem zkoušel různé věci, mám hodně, ale vždycky se něco zajímavého našlo. To je stejné jako situace, kdy jsem se stal tiskovým mluvčím pana prezidenta. To taky nebylo takže že bych se dožadoval a snažil se o to, prostě pan prezident mě oslovil a stalo se. To byla naše další otázka, no? právě no, jak jste tak... se k této funkci dostal. Jestli jste byli přátelé už předtím, byli... nebo jste se stali přátelé? Byli jsme po přátelé po v tom slova smyslu, že tuším, že v roce 2009 mý Miloš Zeman nabídl tykání, ale to bylo podáno tím, že já jsem vlastně v deníku právu měl na starosti rozhovory s Milošem Zemanem. Takže jsem je za ním, čas od času, no to nebylo pravidelně, jezdil za ním na Vysočinu, ty rozhovory jsem tam s ním s ním dělal a pak z toho vyplynulo to tykání, ale stal se prezidentem, já jsem se nestal tiskovým mluvčím, byl jsem vlastně, to bylo v dobrobí zhruba podzim, ano, podzimu, dostal jsem pozvání do Lumbyho Vily, to je vlastně bydliště prezidenta, kromě zámku v Lánech, tak jsem tam přijel a tam mi bylo nabídnuto toto působení, tak o tom se nerozmýšlí, to jsem přijal a díky laskavosti tehdejšího zaměstnavatele, já jsem vlastně během 14 dnů, což není taky jednoduché pro toho původního zaměstnavatele, vlastně přijít od redaktora, tak během 14 dnů jsem změnil zaměstnání a ze soboty na neděli na 1. prosince jsem šel jsem zpátky jako redaktor a probudil jsem se jako tiskový mluvčí začal mi zvonit telefon.